trochu smrdní. Tak jo, a já to vysám také. Tak. My už natáčíme? No. Ano. Vítejte u prvního vlogu. Ano, prvního Vlogu. Sexy žiješ. Ano, žiješ sexy život. Baby. Co nám probírat? Abychom vám k tomu něco řekli. Byla kuj, jsme tady všichni, ano. Patery 2, přesně, patery 2. No, nádherně. Co děláš? Teď já. A já sedu na to. Zabijem Kubu. Kuba, dostal to, co jsi zasloužil. Jo, dobře. To je ovce cat. Takový nine ovce. Oj. Opiči. Máš to. Nenaobědváme se, připravil jsem dobré jídlo. Hrušku nebo brokolici? Na brokolici je lepší. Jo? Co to bylo? Slenderman. Abyste to pochopili, včera jsme hráli Slendermana a málem jsme se posrali. Ano. Máme teďka takový narozeniny. Prázdninový plán, že já chodím ke Kubovi domů. Ano. Skoro každý den. Ano. Včera jsme se koupali, ale pak byla bouřka, tak jsem se Ano. dneska ani nepřespla. Ano. To je pravda. Kopnu tě do prdele. Zabijem ho. Menší pauzu. Mě dej taky, já jsem úplně narkoman na mejdlo. Je to jako mazaci. Penisou. To bylo lepidlo. Je to mejdlo, to je debil. Hele. Je to příjemný asi tak. Jako když jsem si mazala na opovívání. Je otevřené. Taky otevřeno. Takže bych ukončil tento vlog. Jsme špinaví jak prasata. Jo, jsme špinaví jak prasata. Sorry lidi, ale udělali jsme píčovinu. Takže, jestli se vám video líbilo, dejte palec nahoru. A Jestli jestli se vám líbilo, nelíbilo, dejte palec nahoru. Ale protože nemůžete dát palec dolů, můžete napsat nějaký hnusný koment, protože my to dáváme na Facebook, ne na YouTube. To tam dáme taky na YouTube. Ale hovno. Jo, bude tam bude na Facebooku budou lajky a na YouTube budou shlídnutí. S tímto se s vámi loučíme a čus! Vyleš mi prdel.